Vedlejší dutiny nosní tvoří soustavu dutin v lebce okolo nosu. Vedlejší dutiny jsou navzájem spojeny malými chodbičkami přes nosní dutinu. Rozlišujeme dutiny čelistní, čelní, klínové a čichové buňky. Určité části naší lebeční kosti jsou pneumatizovány těmito vedlejšími dutinami, to znamená naplněny vzduchem. Smysl těchto útvarů pravděpodobně spočívá ve zvětšení lebky. Náš mozek se tak mohl zvětšovat, aniž by příliš rostla váha hlavy. Vedlejší dutiny nosní se nachází v částech kosti, které nejsou namáhány tahem nebo jsou namáhány jen minimálně. Proto kost v těchto oblastech zaniká. Oproti dřívějším předpokladům nemají vedlejší dutiny nosní funkci rezonančních prostorů pro tvoření hlasu. Vedlejší dutiny nosní jsou vystlány zvláštní sliznicí, která je tvořena malými výběžky, takzvanými řasinkami, které jsou pokryty vrstvou hlenu. Pohybem řasinek se hlen, včetně prachových částic z vdechnutého vzduchu, posouvá směrem k nosu. Naše vedlejší dutiny se čistí samy. Zánět těchto sliznic může vést k poruše tohoto samočistícího mechanismu. Odtokové kanálky se mohou ucpat a ve vedlejší dutině se nazbírá hníz. To je akutní sinusitida. Zánět sliznic může vzniknout z různých příčin. Jednou z nejčastějších je problém se zuby. Kořeny horních zubů sahají až do čelistní dutiny a nepovedený zákrok na koření může způsobit podráždění sliznice v čelistní dutině. V takových případech mluvíme o dentogenní sinusitidě. Vy jako pacient nepoznáte buď nic, nebo jen tupý pocit tlaku pod okem, především když se sehnete. Někteří pacienti si všimnou i krvavého, hnisavého výtoku z nosu. Sinusitidou jsou často způsobeny chronické bolesti hlavy, hlavně tzv. Tenzní bolesti hlavy.